Čau, tady je DJ Rockstar. Čau, tady DJ Rockstar jako každý týden v Očku v Rockstime a dneska je tady se mnou úžasná, nádherná, talentovaná DJka Fancy. Ahoj Očko, ahoj Roxy, můžu uvíct nový klip? No jasně. Tak je to nový Calvin Harris, je v tom i Rehab a je to super. A pozor, Rockstar bude večer v Party Ride live na Očku, anebo taky úplně live v Kolíně ve Starých Lázních. Přijď za mnou, kotě. Přijď už, já jim na ponožku. Čeji víc. All the bounces.